Následuje e, také vyjádření se k tomuto tématu už za mnou, tedy sedící e, pan Jakub Friedrich, který je z Národní protidrogové centrály, jak jsme představili na úvod. Můžete klidně sem, nebo vám podám mikrofon tam, a který nám poskytne také svůj názor na recept na štěstí. Tak pěkné dopoledne i za mě. Děkuji za představení a za možnost tady říct pár slov. Já, já budu mluvit bez prezentace, jestli vám to nevadí. A připravil jsem si takovou krátkou úvahu, ani ne tak o tom, co štěstí je, jako spíš o tom, co pravdě, velmi pravděpodobně štěstí není. Štěstí asi nebude jenom emoce. Kdyby štěstí bylo jenom emoce, tak žijeme v době, která by to jako velmi dobře uměla. Že jo? Vyplavovat nám ten endorfín do bezvědomí a my bychom byli úplně šťastní všichni a nikdo tím pádem by nebyl nešťastný. Takže ona to nebude asi úplně jenom emoce. Možná pozitivní zážitky a vyhledávání pozitivních věmů bude něco, co patří té cestě ke štěstí, ale nebude to asi celé. Teďka, co myslíte, bude to pravé štěstí odstranění neštěstí? Když někomu teče krev, tak mu to vážeme. Můžeme mluvit o tom, že je šťastný o tom, nebo když má někdo hlad, opravdu jako hlad, tak mu dáme najíst a ten člověk jako by měl být rázem šťastný. No a taky cítíme, že odstranění vlastně toho úplného neštěstí asi není úplně štěstí tady zaznělo dvakrát od těch mých předřečníků, že ta cesta ke štěstí velmi pravděpodobně bude něco, co, na čem se musí pracovat, co vyžaduje nějakou píli, možná vlastně paradoxně i něco, že si odložím, že si odložím to pozitivní, a vlastně si udělám nějaký jako vlastně i negativní prožitek. Já si něco odložím, protože se sebe zapsu. Úplně typicky ostatní šli někam se bavit a já, protože vím, že něco musím zítra, tak s nima nejdu a, a, a makám na tom. A to přesně souvisí s tím, co tady taky zaznělo. S tím mít se prostě rád a žít svůj život, neži, nežít život jiných lidí. To sociální srovnávání není nic nového, nepřišlo to se sociálními sítěmi, je to dokonce přirozená vlastnost lidí. Sociální srovnávání je normální, dokonce má i svoji jako pozitivní složku. A ta socializace, která tady zazněla, tak to je prostě základem. My někdy v té naší evropské hedonistické představě se na to štěstí díváme fakt, jako, že to je, že to je, jako spíš to optikou mít, jo? Jako, že už mám to auto a už mám tu, tu rodinu a už, mám, už tam, tam, jezdím na dovolenou a, a to moje sebepojetí je takové, že, že, už jsem se tam dostal. To, to, jsou jenom vnější atributy nějakého momentu, ale vy s tím musíte být spokojení. A Musí, musíte žít v, jako v souladu se svým okolím. To štěstí opravdu není jako individuální věc a, a takové to, jak to někdy vypadá, že my jsme měřítkem všech věcí na světě, tak kdyby to tak bylo, tak se neplní neplní ordinace psychiatrů a psychoterapeutů a my jim přijdeme o práci, že jo? protože my, my vlastně se zabýváme tím, že se snažíme uplatňovat právo na lidi, kteří si udělali biznis toho instantního štěstí. Protože, tak jak tady zaznělo na úvodu, tak existuje vysoká poptávka každého z nás po změněných stavech vědomí. A ty se dají navodit i umělé, synteticky, nemusí to být tím, že zvedám těžké váhy, jak tady zaznělo, ale může to být i prostřednictvím nějakých farmák a e, nenaplňuje mě úplně optimismem nárůst předepisování psychoaktivních léčiv za posledních šest let, kdy léky typu antidepresiva, anxiolitika, to znamená ty léky na úzkost, opioidní analgetika, to znamená na potlačování bolesti a benzodiazepiny, tak jsou čtyři typy léčiv, které stoupají s celou českou populací. A souvisí to s tím pocitem na jedné straně vlastně nějakého neukotvení, ztráty smyslu jako života. Jsou lidi, kteří přijdou k tomu psychiatru nebo psychoterapeutovi a říkají, já už všechno mám, ale stejně jako se necítím úplně šťastný. Já jsem ztratil smysl, já vlastně vůbec nevím, proč jako dělám tu práci, co dělám. a, a to nás vrací možná k tomu, že mít smysl života v tento okamžik, mít nějaké realistické cíle, mít nějaké, nějaké sebepojetí, zdravé, ale lidské, to znamená i s chybami, i, i s vlast, chybami vlastními chybami ostatních. Tak je, je, je vlastně něco, co je, je přiroze, přirozenou součástí života. A abych uzavřel, štěstí není nic, na co bychom měli nárok, že bychom měli nějakou chartu a v té chartě bylo napsáno, že každý člověk musí být šťastný, to by nám bylo houby platný. My na to musíme pracovat a budeme tak šťastný, jak se o to zasloužíme. A pokud nebudeme mít úspěch, tak velmi pravděpodobně, velmi pravděpodobně jsme si udělali koncept životní, který, který nás k tomu nepřivedl a možná, že jsme proto neudělali všechno. Já bych vám všem přál, abyste naplnili svoje cíle, dělali, co vás baví, protože to není to tež jako dělat, co vás nebaví, protože to překonávání překážek, jak jsem o nich mluvil, je nesmírně produktivní. Vy si tím vyšujete sebevědomí, zlepšujete svůj obraz v očích ostatních a navíc vás to nesmírně zkušenostně obohacuje. A je to úplně jedno, jestli se učíte nějakou, jako nějaký předměty ve škole, jestli děláte nějaký sport, nebo jestli děláte nějakou manuální práci. Ve chvíli, kdy se vám nebude chtít zvednout lopatu, abyste přeházeli hromadu písku, tak ta hromada písku se nepřesype z místa A do místa B sama. A můžete o tom přemýšlet dlouho a můžete jako ji přesvědčovat, aby se přesypala a se nepřesypala. Takže štěstí vždycky je a zůstane mnoho vrstevná, mnoho, mno, jako mnohovrstevný fenomén, který můžeme zakoušet jenom proto, že možná paradoxně jsme někdy trošku nešťastní. A to mělo být poselství toho, co jsem tady chtěl říct. Deku za pozornost